Takže město mohu musí
prospět hospodaření jak vlastní činnosti, tak i financování činnosti založených příspěvkových organizací a založených vlastně organizačních složek. Výdaje jsou dále spojené i na výkon státní správy, dále na výdaje, které se týkají uzavřených obchodně právních vztahů, ale i pracovně právních vztahů. S tím, že dále návrh rozpočtu ve výdajové části také obsahuje podporu pro neziskové organizace a zájmová sdružení. Materiál máte uvedeny vlastně náklady, které se týkají zřízených organizačních a příspěvkových organizací. Jedná se teda o neinvestiční náklady. Dále v materiálu máte uvedené rozpis kapitálových výdajů, které jsou souhrnně v návrhu rozpočtu uvedeny ve výši 54 710 000. Jsou tam uvedeny jednotlivé akce, které se teda týkají přímo investičních projektů. A s tím, že teda celkový návrh výdajové části rozpočtu činí 254 664 600 Kč. Dále, co se týká návrhu rozpočtu, tak je i třída financování, která doplňuje vlastně saldo příjmů a výdajů. Takže v návrhu rozpočtu je rozpočtu uváděny splátky na poskytnuté úvěry. Město má celkem 4 úvěry u hypoteční banky. Jejich vlastně platnost byla 20 let, byly teda čerpány v roce 2000 a 2001, takže někdy ve 2000 a 2021 budou vlastně vypořádány. Pak město musí splácet úvěr, který je spojen s realizací úspor energie při rekonstrukci ZŠ Maršov nebo Karla Čapka. Potom jsou to splátky jistin, kdy se taky realizovaly úspory energie na sportovní hale a na základní škole na Hané. Dále v roce 2016 a byl poskytnut úvěr, který se týká předfinancování projektu Arklomontán, takže v rámci čtvrtého monitorovacího období musíme splatit tento úvěr, který vlastně předfinancovává dotaci. Dále je tam uvedena splátka jistými úvěry na úvěr, který si město vzalo na pořízení dvou nemovitostí. Dále v roce 2018 je v návrhu teda uvedeno zapojení a čerpání úvěrů, a to teda toho provozního, který jsme používali na předfinancování projektu Arklomontán, který teda v roce 2018 bude vlastně ukončen, aby tento úvěr byl předfinancován na projekt rekonstrukce objektu AGP 1, a to ve výši 11 517 000. Jedná se o to, že tento projekt je financován z IROPů, takže vlastně předfinancováváme prostřednictvím tohoto úvěru dotační titul. Dále je v návrhu uveden návrh na čerpání teda úvěru výši 18 milionů, což bude dalším materiálem případně ke schválení. A je to čerpání úvěru na předfinancování dotačních transferů z výroků a je to na realizaci objektu, na realizaci rekonstrukce objektu Domu kultury Komeckého 202. Co se týká ještě financování, je návrh uvedeno zapojení finanční rezervy, kterou město má ve výši 4 milionů 900. Je to také předfinancování dotačního transferu, který vlastně město musí předfinancovat na rekonstrukci Komenského 333, je to takový ten malý domeček, který je vedle kulturáku. A co se týká financování, je tady ještě návrh, což se taky bude týkat dalšího materiálu ke schválení, je návrh na poskytnutí
návratné finanční výpomoci ve výši 1 300 000 a to bude jedno další materiál. Dále materiál máte také uvedeny jednotlivé programy a projekty, které jsou spolufinancované z rozpočtu Evropské unie. Máte tam teda uvedeny jednotlivé podíly a jakých vlastně projektů se tato částka týká. Jinak předložený návrh rozpočtu je dále zpracován podle odvětvového a funkčního řízení rozpočtové skladby, tak jak ukládá zákon o rozpočtových pravidlech. Právě podle rozpočtových pravidel musí být návrh rozpočtu před projednáváním zastupitelstvo veřejně, což bylo učiněno 9.2. a to nejméně teda 15 dní. Tím, že po schválení tohoto návrhu jsou veškeré příjmy a výdaje, které byly uskutečněné podle pravidel rozpočtového provizoria, se stávají těmi příjmy a výdaje rozpočtu roku 2018. Takže máte vlastně navrženy příjmy v celkové výši 232 000 výdaje celkem 254 664 000 tím, že financování doplňuje saldo příjmu a výdajů, což je 22 470 000. Dále vlastně, co se týká návrhu na usnesení, je zase navrženo, aby byly stanoveny jednotlivé rozpočtové limity organizační služeb města a stanoveny neinvestiční příspěvky příspěvkovým organizacím, tak jak je v návrhu uvedeno. Děkuji se za obsáhlý a zpomitelný výklad. Vlastně dobírám diskusy, krásné připomínky. Celkem mě ani neudivuje, že nikdo z veřejnosti nepodal žádné připomínky, protože v formě toho návrhu také byl předložen sice správně, že zákona na úřední desce se může těžko kdo vyslovit a vyjádřit. Problém s tím máme i my zastupitelé, protože také nevíme, na co přesně některé ty částky v tom rozpočtu půjdou. Předpokládala jsem, že když budu zastupitelkou, takže budu vidět do toho, kolik se bude investovat tam, kolik jinam, a budu tu možnost se k tomu vyjádřit ještě předtím, než dojde ke schvalování rozpočtu v té podobě, tak jak nám ho v návrhu přednášíte a předkládáte. Bohužel to tak jako možné není. Možná, že se tady budou někteří dodatečně ptát, možná, že ne. A proto mohu se zeptat, kdo z vás se mohl vyjádřit třeba i ve finančním výboru k jednotlivým těm částkám rozpočtu. Viděl někdo z vás, ví už třeba, kolik půjde na opravu chodníků, kolik půjde na opravu dětských hřišť, kolik je tam částka na třeba právní služby města a tak dále, a prostě na spoustu dalších věcí. Ano. Takže víte třeba oblistově, tak jako kolik teda město připravuje rozpočtu na to, aby pokrylo právní služby, zaspory, které prostě vede s různými subjekty. Neznám každou položku odpovědět. Jasně, to chápu. Viděl jste. Viděl. A aspoň teda, když porovnáte ten rozpočet letošní, ten návrh s rozpočty předcházející, došlo tam nějaké výrazné posud o některých položkách? Tak dejme tomu, pokud se tady zeptá na přímo osvětlení. Určitě, protože já jsem to dával v říjnu podnět o řešení hlavní s tomu. Takže vy jste skončil na vyhračovat. Tak pokračujte vy, když počkejte, to mluví. Ne, můžete vědět. Dobře, takže já to teda dokončím. My tedy podobně jako většina občanů se k tomu opravdu vyjádřit nedokážeme. Nedokážeme k tomu vyslovit jakékoliv konkrétní připomínky. A mě teda trochu, ne trochu, ale dosmě mrzí, pane starosto, že ze své činnosti radního na
vlastně poučil, a sice od té doby tady vždycky na začátku upozorňujete na pořizování záznamu a dává to do souladu s daným zákonem, což je v pořádku. Ale na druhou stranu si myslím, že když jste prošel už dvakrát schvalování návrhu pro Ústecký kraj, takže jste určitě viděl, v jaké podobě ten návrh je předkládán. Já jsem jednou času měla možnost se do jedné kapitoly taky podívat, takže vím, jak to tam funguje. Je to tam opravdu detailně rozpracováno s důvodovými zprávami a je to všechno prostě dáno dopředu. Navíc jako ukázku, například návrh rozpočtu města Teplice na 38 stránkách zastupitelé můžeme kalkulovat, ho dostanou včas přestihem se všemi důvodovými zprávami, se všemi jednotlivými položkami a schválují už prostě tento návrh rozpočtu. Takže tam mě prostě mrzí, že ačkoliv 5 let už tady o tom mluvíme, že by bylo vhodné, aby se konalo nějaké pracovní zasedání zastupitelstva, nebo abyste nás minimálně informovali o nějakém vašem jednání, kterého bychom se mohli zúčastnit, tak to prostě ignorujete. Takže v tom případě my teda tady veřejně oznamujeme, že prostě pro tento návrh hlasovat nemůžeme. Nestačilo by říct tady pro to na začátku? Ale... Nestačilo, protože ty okolnosti kolem souvislosti jsou velice důležité a je zapotřebí, aby lidi věděli, proč teda pro ten rozpočet nebudeme hlasovat, jaké k tomu máme důvody. A myslím, že to je jenom politická vůle, nic jiného. Myslím, že Marička by zvládla všechno perfektně a všechno určitě je připraveno i dopředu. Je to jenom politická vůle nám prostě ostatním zastupitelům tohleto nepředložit. Nevím, z čeho tam je obava. Samozřejmě, že potom ti, co jsou za to odpovědní, za to zpracování, potom, že si tam mohou zdůvodnit a obhájit to, co je, a ostatní třeba by na to i přistoupili, proč ne? Takže tím končím, ano? Máte teda nějaký návrh, to je podání, prostě nebudete vám návrh. Já se chci chtěl zeptat konkrétně, protože se tlení, když se návrh hodně v říjnu, na hlavní města, řekladelní stát, zejména na druhou mluví si Duše Maršově. Dostal jsem informaci, že jste včera použila zákon rekonstrukci veře vzpětlení do rozpočtu roku 2018. Kde se tam konkrétně včera kolik je rozdražku na to hlavní vzpětlení? Co to je konkrétně? Já mi se řekl tomu, protože vy jsi nebudete hlasovat proti, tak vám to bude něco říkat. Ještě jednou. Vy jsi nebudete hlasovat proti, takže vám nebudete co říkat. Zvědáte, když se toho nějaký informace, kolik by prodávat veřejného setění, když vy stejně budete proti. Ale to vidím mnoho. Já si jednu informaci, že podle mě občané, je to vyčleněno peněz, jestli teda vůbec něco je rozuměno. Ještě pro občany, aby to bylo úplně, to je totiž ta vádící, to je tady, co říkáte. To je zavadějící. Nevím. A já mám ještě slovo, pane starosti, já jsem hned za. Abych to chtěl, já nebo něco dávám můžu skupit. Já bych chtěl říct jenom, že paní Vařová měl kámo chválit, že bych půjdu. A druhá věc je, že každý rozpočet se po schválení v této podobě, stejně tak, jak je to na krajském úřadě, tak se podrobně to zapíše a ten je potom samě také zřejmě. Takže každý občan je zastupitel, že potom se tam můžou rozpočty najít. Položky si najdou, pane starosto, ale už je nemohou připomínkovat, protože ten rozpočet už je schválen, takže už se tam těžko mohou udělat jakékoliv změny, jakékoliv připomínky k tomu. Takže to tam navrhovala v rámci rozpočtových změn, že to není úplně... To si dělá to nechce. Ne, nedělá. Takovýmto způsobem se... Proč to dělá takhle komplikovaně? Vy přistupujete na rozpočtové provizorium právě, aby se příliš pravděpodobně, aby se příliš rozpočtových změn nemuselo dělat. I když jste to tady ještě nikdy jako neuvůdnil, proč vlastně se každoročně město pouští do rozpočtového provizoria. Zatím jsem neslyšela za ty roky důvod, proč to v Krupce to je. Dívala jsem se, jaké důvody pro to mají jemné na obcích, mají, jak jsem teď tady teda jako řekla, jen, pro některé je to právě to, aby nemuseli dělat rozpočtové změny. Takže to jste klasickou kávové, zkážte se rozvědět, že pan dodaně tady, kde jsme na tom vysvětli. To nechte na nás, my jste dohodli. Já povím, ale my skočíte dohovoru, kdy do panu nějakého vyjádří, no, aby vás prostě, abyste respektovala. Že to mám naučené od vás, pane starosto. Dobře, no, takže pokračujte. Pokud se tam, kolik je navršeno rozpočtu na opravdu, že se tím konkrétně volným hodním příliším Maršově. To dostanete potom rozpisu, modrého rozpisu, který po zveřejnění po schválení rozpočtu dostanete do této míry. Takže nemůžu si k tomu já
Pracujete v Kotsku? Kolik je v rozpočtu na opravu chodníků? Na roce 2018. Taky to bude tam mít potom podrobné. Ale to informace víte, že jo? A je to tady přesně. Ale já jim úplně přesně, protože Praze města bylo pojednáno soutěž a přesně je tady částka 7 168 864 korun. Jo, tak mi říkáte, že to nevíte. No tak já si myslím, že to je všechno, že tam jsou ještě nějaké chodníky, které komunikovat zhromadné komunikace a no, pak. Já to nechci s vámi rozhodat, já prostě... Vy se tam nechcete o tom bavit, ale to jsou veřejné informace, které máme my, jak prostě by to nechci právo, mají na ty informace právo, jestli ti občana nevěděli, kolik peněz a co se za to postaví, že o kolik se upraví hřiště, hřiště tam kde. Nevíme, máme tady schválit peníze, ale potom jako ty toto nemůžeme schválit. Takže my nemůžeme schválit, proto to je to. Já jsem si chtěl zeptat, v té důvodové zprávě jsou položky. Kapitálové výdaje, projektová dokumentace do 1 milion korun, co se jedná? Nevíte. Takže na těch peníze jen tak to máme. Když jenom bychom si musíme odsud snadbě, co by na to všechny projekt? Projekt. A je to zveřejnění, kde si občané se znamení. Vědí to ty ulici. Já jsem se chtěl, že budeme pořizovat za 100 000 pozemky, to už víme přesně který, nebo takže nevím. A územní plán? 200 000. Taky nevíme. Územní plán? Takže žádné informace se nedostaví. Takže jsem měl další. A než načnu obecně, zaprvá mě tady připomínka paní vedoucí finančního odboru o rekonstrukci malého domečku Komenského 333 za 8 milionů. Malý domeček bez základové desky a přihlásí tího ze deska připojí okolo 3 milionů. Jestli by tady někdo stál pan šéf investic, ten byla rozklad, proč malý domeček Komenského rekonstrukce stojí 8 milionů a neobvyklých 3, jak stojí do. Tam je evidentně minimálně dvojnásobně překročená obvyklá částka předělání takovýchto nemovitostí nebo rekonstrukce. Takže co, je to, co se tam děje, že to stojí ne nějaký 3, 4, ale to přes 8. Nikdo je konec úmora, nikdo z vedení města prvního, nebo řadových zastupitelů zde přítomných, měli schopen tohleto poměrně jednoduchou věc důvodit, takže není. Takže to je obecné části. Rozpočet je hlavní zákon města, kterým se určuje, na kolik budou spravovány veřejné prostředky, prostředky, které jsou v podstatě výnosem daní občanů. Takže občané by měli mít zcela z tohoto principiálně nárok se přípravy rozpočtu zúčastnit, zapojit se do něj, předkládat připomínky, směrovat tam, kam oni vidí, že je potřeba. Nic z této prostě základní činnosti zastupitelstva jste neudělali. Léta to bylo aspoň to, že se dělali pracovní zastupitelstva za té účastní veřejnosti, kde se jsme mohli ptát detailně, pohoštovat občané, mohli připomínkovat, podávat návrhy. O rozpočtu, o jeho přípravě třeba informoval měsíční radnice, kde občané mohli se s tím seznámit. Nic z toho jste neudělali. Rozpočet přinesete na konci února, to znamená šestina roku je pryč. Nic vlastně o něm řeknete, nedáte veřejnosti ani okoločním zastupitelům, možná zapojit se do přípravy, kontroly, připomínkování. To jednoznačně potom obecně se nevíte, kdy je závěr, že nechcete, aby vám do nakládání s finančními prostředky města kdokoliv mluvil. A obecná otázka, člověk, který chce řádně, veřejně v prospěch občanů spravovat nebo prostě skupina lidí veřejné prostředky, jaký má důvod to prostě takhle znemožňovat, zatajovat tyhle ty informace? Je to ten, kdo chce své prostředky řádně prospěšně čemu spořit, nebo si jich část přesunout do vlastní kapsy? No, to je obecná otázka. Proč to jsou no.
Je teda to zvolené. Je to ještě, když to licitoval, to zastupitel své mocenie pozemku. Ano. Takže ano, když byste se poskytili jiného mandátu požadali, řečili jste, že se má zvolení činnosti, že se mi bude 7 milionů. Oslovy požadali. Takže půl miliarda je obecná ztráta, kterou jste slyšeli s tím hospodařením. Z takovéto ztráty za obvyklý poměr 20% mizí. Takže tento rozpočet, tak jak k němu přistupujete, tak vy sami říkáte, nekecejte nám do toho, nezajímejte se za škrtování, my si budeme dělat, co chceme. No, což je základní rozporu s principiální funkcí zastupitelstva. Notabene, padlo tady pár dotazů, nikdo z vás není z toho nějak rozumně argumentovat, upřesnit, zdůvodnit. Na konci února to je šestina roku pryč. Takže je jasný, že prostě rozpočet nebyl zpracován tak, jak obecně se předpokládá z principu fungování na zastupitelské demokracie. Z toho důvodu prostě já za sebe navrhuji, že to ukončil, tento rozpočet stáhnout z projednávání zastupitelstva. No, návrh usnesení. Rozpočet stáhnout z důvodu jeho neprojednání s veřejností a opozičními zastupiteli. Připravit pracovní zastupitelstvo za účastí veřejnosti, kde se rozpočet veřejně projedná, a teprve poté na řádném zastupitelstvu schvalovat svůj rozpočet. Schválit. Myslím si, že si to občané města tohle zaslouží, že by se s nimi mělo pracovat jako s partnery a ne jako s dodavateli peněz, který má pár dní v čele, že se si dělá, co se jim zdí. Ještě někdo další? Prosím, ale jenom jsem se chtěl zeptat na Olympii, kolik na to bude dotace z té celkové části a jestli na to město případně bude mít na to vypadené. Máme to zeptat, takže ta dotace je asi 18 milionů korun, takže mohli získat celkové náklady jsou asi 50, takže by se budeme sami tam získat k tomu financování, který právě ten počet obsahuje a v případě, že jsme ty podílové peníze sami, tak se to musíme říct, pokud to budeme mít dobré, tak máte podílové peníze. Ta dotace není závazná, ale jenom předtáná, takže tím jsme ji nečerpali. Takže to se rozhodne během do pohledu do těžníků. Ještě mi další, prosím, Já bych chtěl odpovědět na tu otázku ne panu Malečkovi, protože s ním se nebavím, co budu bavit. Na tu otázku opravdu malého domku ohledně domu kultury. Malého domku se říká proto ohledně velikosti, ohledně domu kultury. Ten dům je třípatrový, dvoupatrový přízemí. Na ten dům se samozřejmě udělalo výběr řízení a projektanta, který navrhl projekt. Není to 8 milionů, je to 8 milionů s DPH, je to 6 milionů. Bez DPH, je v tom obsažené projektová dokumentace, je v tom POZP, je v tom obsaženo další ty všechny souvislosti projektu souvisí, takže to je vyloženě za 8 milionů mají domeček. Budou tam tři bytové jednotky, je to zase, jsme žádali dotaci, ta dotace bude necelý 3 miliony, takže nás to přijde asi na půlku. Takže ne 8 milionů, ne mají domečka 3 miliony, zase milná informace. Teraz tak to je moc, tak tomu máme normálnu domku. Pojem přírodové na to veřejné osvětlení. Samozřejmě částku konkrétní vám neřeknu, samozřejmě se zvýšilo oproti loňskému roku, no i oproti letům předchozí, protože samozřejmě dostává město výpověď z podpěrných bodů určitě, takže se musí dělat komplet nová kapalizace, včetně nové lampy. Jsou tam zanesený rekonstrukce a samozřejmě došlo i k navýšení částky, kterou platíme ty externí firmy, která toto údržbu a opravy provádí. Tam samozřejmě započítané nějaké revize navíc a samozřejmě opravy vyššího právě. Ta největší položka je to, ta kabelizace, kde se prostě dochází k výpovědi z těch podpěrných bodů. Děkuji za tu odpověď. Nicméně v tom hlavním sídlišti se jedná o stávající veřejný světlo, který je kabelizovaný. Jedná se pouze o opravu havarijního stavu.
došlo k navýšení částky. Sice jo, ale já jsem to dával říjnu, on má to dělo. A nic se nestalo. Zima je krutá, jako nemůžeme se vymlouvat, protože nebylo, že se nemohlo opravovat, to, ale nic se nestalo. Říkali jste, že byly zvýšení peníze na službu, ale prostě nic se nestalo. Říjnu už ta částka byla, myslím si, z 90% čerpána, takže prostě už nebylo na tom ten střechy. Ale tohle to není samozřejmě o tom, jako to, že peníze, to je o bezpečnosti. No. To zařízení je bezpečný. Ty největší věci se samozřejmě poběžně neodstraňují. Neodstraňují. Já tam chodím, ty lampy taky jsou odkryty, jak tam jsou odkryty 4 měsíce. A nikdo s tím nic nedělá. Když se někdo bude technice za údržbu a tu údržbu nedělá, tak je nic špatně. Čekám. Děkuji. Další někdo. Pokud ne, tak vrátíme se k rovnáním rozpočtu. My tady máme jeden protinávrh, to znamená, že kolega Malečka tady navrhl, to se tady řeší, co to navrhl. Stále můžu podělit rozpočet, probrat opětovně zastupitelstvu za účastku občanů, pracovní zastupitelstvu za účastku občanů a pak znovu projednávat tady městským zastupitelstvím. Je to tak? Jo, souhlasíte s ním, rozumíte tomu, či vidí. Takže prosím, kdo je pro ten první návrh, nezvedne ruku. Tři, zdržel se. Pro mám držet tady ruce nahoře, se držím. Proti. Vychází nám to? Proti. Takže tu máme jiný návrh, tak jak byl předložen radou města, to znamená, zastupitelstvo města schvaluje rozpočet města na rok 2018, je dnes stanovení závazných uživatelů, tak jak tady vám mám v tom materiálu, to jsme pro nás tady ruku. To já jsem teď nerozuměl, hlasujeme teda o rozpočtu, kdo je pro rozpočet, tak to postavení. Takže prosím, počítat. A držel se, jeden, proti, tři, vychází nám, děkuji. Takže tímto rozpočet schválen. A nyní pokračujeme. No, máme tady rozpočet, tak jak jsme teďko schválili, je tady ta zhruba rozpočet zápisu o 9 matiky schváleno tady těch 12 stránek. No, až tam nebude ta jedna tabulka s osmi číslama, jako vždycky. Takže jsme schválili, takže tam bude zápis, kde jsme napsáni, jak jsem schválil tento 12 stránkový dokument. Ne nějaká tabulka s osmi číslama. Takhle jsme to schválili. Takže pak, když jste tak měl schválil, tak proč? Schválili jsme tohle, ten rozpočet s 12 stránkový. Takže ten bude, to je rozpočet. To jste si schválili. Takže tam bude takhle přesvědčit, něco dalšího, to je rozpočet. Ano. Takže dobře. Rozpočet je schválen. Takže budeme pokračovat ve finančním odboru, což je další materiál, což je dodatek číslo 1 ke tomu úvěru. Prosím, Maruško. Takže jak máte v odůvodnění napsáno, je předkládán návrh dodatku číslo 1 smlouvy o úvěru, že úvěrový limit z 15 milionů na 16 milionů. Uvedeno máte, že se jedná o předfinancování projektu rekonstrukce objektu AKP 1 v Zlínské ulice, s tím, že na tento projekt máme už dané rozhodnutí o přidělení dotace, která je celých 14 milionů. S tím, že ale celkový projekt se musí předfinancovat a vypořádání proběhne v roce 2019. Kdyby náhodou ještě rychle proběhla kontrola v rámci vypořádání tohoto projektu, tak by ta dotace mohla být uvolněna ještě před koncem roku, ale v rámci toho, jak víme, jak pro
prochází vlastně tyto projekty kontrolou, takže opravdu to spíš vidím až na rok 2019. Takže tady ten je jeden návrh, jestli chcete v rámci toho výhledu
Jaké investiční akce v jednotlivých letech jsou asi předpokladem financování? Tento návrh také obsahuje přehled financování, které se teda týká úvěrování města. Máte tam podrobně vlastně uvedeny, jaké finanční prostředky budou zapojeny na splácení úvěru. Součástí i dlouhodobého nebo výhledu je přehled dlouhodobých pohledávek a závazků. Vidíte, dlouhodobé závazky jsou pouze z dlouhodobých úvěrů, které v jednotlivých letech budou klesat a dlouhodobé pohledávky jsou nulové. Pokud jsou zde pro schválit návrh zdrojového výhledu rozpočtu města na rok 2020. Děkuji, zdržel se, 4, proti, nikdo. Děkuji. Nyní je materiál návrh na podrobní vyrovnání s možnými postupy návratné finanční pomoci v obou regionu. Ano, jedná se o to, že vlastně zastupitelstvo města v roce 2016 schválilo, že bude účastník projektu za dobu světové dědictví, to prostřednictvím společnosti Montan Region Krušné hory a Rostovětě. A tímto usnesením je vlastně schválena klíč, jakými se budou jednotlivé vlastně obce udělat na tomto projektu. Tím, že pro rok 2016, 2017 a 2018 je pro města 226 195 halířů a tím, že město se bude účastnit na předlobávacím úvěru. Vzhledem k tomu, že ke konci roku Montan Region přehodnotila financování, tím, že teda nebude žádat o úvěr, aby mohla vlastně předfinancovat celý tento projekt, dává se teda tady návrh, aby si každá obec v rámci vlastně takové jako výklučky předfinancovala celkové náklady s tím, že po vypořádání vlastně této akce tato částka bude zpátky vrácena městu. Vlastně je to taková jako forma, že my učíme, oni nám to vrátí po vypořádání. Takže co se týká města v roce 2017, tak se jedná o částku 1 029 234 Kč, kterou by vlastně město poskytlo na základě veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí návratné finanční pomoci, tím, že 31. 5. 2019 by tato návratná finanční výpomoc byla vypořádána. Zvodnění a podpořenění. Samozřejmě proti podpoře hornických tradic nic, ale to se zeptáme, jaká je vůbec šance, že tato instituce tyto prostředky je schopná někdy vrátit. No, ona má projekt evropský. A je to krytý dotačním titulem. No, ale tam prostě nehrozí. Já bych se pak zase někdy za rok nehlasovali změnu. Já jsem tady ty zápočky, nebo co to je na dálce. Takže naši dotaz jsem to, je to výpůjčka prostě v subjektu, který to si předfinancovává projekt. Pokud jsou postupy pro schválit, Okay.
máte pocit, že žádný příští změn na úřední desce dle zákona Rady a Rady Zdravého pozadí projednávala 12. 12. a následně 9. Pozadek číslo 11.17 a 16. Stavební úřad nemá námitek, řešeno bude ekonomickým plánem a chtěl bych upozornit, že všechny ceny, které tam máme napsané, není vždycky znalecký posudek vyšší než pravidlo. Takže cena by dle znalecké posudku činila 250 Kč za metr čtvereční. A vám to odpovědě. Ona říká, že to nějaké. To je snad už. Nebo jsem si vydělal to zprávě. Hanko. Hra to plánu za tím, která je 799, ono je 16. době. Jo? Takhle nemůžem asi, já bych stáhnul tohle ten bod z programu a dostal se vlastně, když si tomu příště až si zjistí, jak je za to stáhne, jestli nám to bude si to dokážet, když to během až projednám. Pane kolego, ještě máte nějaké další problémy, to bych mohli dělat, moc větší, které se baví. Ne, já jsem si napomal, my jsme to hlasovali a pro. Ještě je tady další materiál, který na to reaguje, na to, že je
Pouze došlo k tomu, že při systém zaměření a zpracování dokumentického plánu se zjistilo, že tak, jak byl původně zákres při první žádosti, bylo zjištěno, že prostě v terénu a v reálu ta parcela je oplocená daleko víc a trošku jinak, než se původně zdálo. Takže plán do schválení těch zbývajících pozemků, tak aby ten pozemek prostě zůstal tak, jak je v současné době oplocený. Tak proto tam máte to, ty ostatní parcely jako do schválení a na to pak nahoduje samozřejmě ten další materiál osmžení. Takže já před se budeme bavit o tom, a to si myslím, že do jisté míry upravuje využití toho pozemku. Mým cílem je využít ten pozemek k chovu včel. Všechno? Ano. Děkuji, slyšeli jste, je to od nám zkuzi. Tak já vzhledem k tomu, že za účelem zahrady tak navrhu, aby jsme mu dali tu cenu tím 200 Kč. Dobře, děkuji, někdo další. Prosím, pane pana, v jakém svazu včelařů jste organizován, kdy bylo hodně? A kolik stávajících včelstv? Jsem v základní organizaci Krupka, jsem v základní organizaci 5. rokem a aktuálně mám 7 včelstv. Kolik plánujete tady chovat včelstv? V tomto místě maximálně 10 včelstv. A máte pocit, že samozřejmě včelstva jsou přínosní, ale máte pocit, že se vám hodí, že tam nebude obtěžovat okolní obyvatelstvo? Určitě, samozřejmě je to naprosto v pořádku. Ten prostor je dostatečný určitě. Je to víceméně to sousedí. Ta pěšina rozděluje pozemek, o který žádá, s pozemkem, který vlastní. Ještě do 1328 bude přístupná.
byla parcela uprostřed a... Ale tak se Tomáš tam žil. Já nemusí říct, co se tam výpka, vlastně ona nikam nevede, tady ta se vyjádr opravdu na ten původní pánek z kolejí prostě výlou kubům, tak ona jenom drží tady přes ta třicítko a dobře tady co pomáhá vlastně, to ona tam byla vydána nějaká zahrada. Takže fakt to, zůjí jsme nějaká to změní, a nezdají si zrovna, jestli tam nějaký přístup je, ale ta zpráva už je už 50 let. Prosím další někdo. Já jsem samozřejmě proti tomu, aby se ta cena snížila, navrhuje tady pan Rovček, ale má nějaké pravidla, stanovili jsme si tenhle svět posudit, když jsme si tedy pokud snížíme, měli by zdůvodnit, proč to snížíme. Aby to tam teda bylo napsané. Tak já si myslím, že jedním z důvodů bylo podpora bohužel, což je významná, v dnešní době významná, jaksi faktor, který provodíme bez přírodu. Jedna věc a druhá, že ta parcela, pokud by tak i sousedí z vaší parcelu, ne? Tak prostě se toho přístupovala ten přístup, logicky musím představovat, že bude před vás. Víceméně přes ten pozemek, který v současné době vlastním, tak přes, ten, přes tu část, přes tu pěšinu, která tam je, tak tam je jediný přístup pro mě. Takže zároveň teda počala pak ještě, že tam území vlastně, že ta tato ta parcela není určená pro zvyklý stavby a vědějí hodně než mě nezvyklý. To tam, je to součástí přinesení, to zdůvodní, jak ukládá na ten zákon. A proč tady, že pan Balí? No, že to je to jedna věc, tady říká, jak to pak dělá, že to zápis. My jsme to tam nedělali, pane Mačo, to jste první, kdy by nás udal. Takže já si myslím, že to dělám podle zákona. Dobře, máte jedno další, kdo by vlastně takže můžeme hlasovat, je tady protinávrh jeden, snížit kupní cenu na 200 Kč za metr čtvereční, dávky předměné parce, to znamená to, co bylo to materiálu, kus tady výklad, teda rozumím tomu, tak je to tak naporefinitivní. Takže slyšeli jste, rozumíme tomu všichni, takže vlastně... To by to nebylo, jste neřekl. No to tady už to tady už řečeno, že pan tak vypalí. Z důvodu, že byl to podobný chov, včera to začal prospěch nestane. Výborně. Číslo 3, jedná se o žádost svatby pravda na panení nebo smrti. Zastupitelstvem města byl schválený pozemek s tím, že znácký posudek opět činil velkou cenu a celková první cena činí 46 000 Kč. V současné době, já jsem vám tam už žádost i nakupila, v současné době se té první příčku změnila situace online. Malé dítě, které čekají příspěvek do rodiny, samozřejmě o pozemek mají veliký zájem, protože ho užívají už přes program na nájemní smlouvu, chtějí ho koupit, ale protože samozřejmě bylo to trošku více náklady i té rodině, tak by prosili o možnost látkového kalendáře s tím, že měsíční splátka by činila 10 tisíc, co jsem myslela každé, takže by se to vlastně Ručte, já vám mluví. Takže slyšeli jste komentář pro materiálu číslo 3, kde nás žádají na 40 měsíců. Máte to někdo dotaz? Tak nám pomožíme to zvolit, který se to může vnáte. My vlastně, teď bych to také, jak to chápu, tak vlastně na vlastním pozemě vlastně děláme bezúročnou půjčku. Já teda nevím, ale jestliže teda někdo chce koupit pozemek, tak když na to má, nebo na to nemá. A my přece nemůžeme na to dávat bezpečnou půjčku. Co bude třeba za rok, za dva roky, když třeba tam bude nějaký problém s placením, bude se zase tím zabývat prostě spousta lidí, víte okolo toho a tak dále a tak dále. Tedy pro mě třeba bych radši navrhoval třeba snížení ceny, jo? Když je to náhrada, tak jak to třeba dělají. Takže bych třeba viděl snížení ceny, ale ne prostě poskytovat bezúročnou půjčku. To je za mě.
Tak to možné, dělali jsme to v minulosti, to přečinili, že jsme plátkový kalendář schvalovali na větší částky a na další dobu. Rada může schválit plátkový kalendář a 18 měsíců zákona. Změna vlastníka v katastru nemovitosti bude až po zaplacení celé ceny.
vlastně beru ten důvod, já tím, že vlastně ten zápis podklad do katastru bude až po zaplacení, tak si nemám problém. Děkuju. Takže máme jenom jediné vyšetření, takže dávám hlasovat o tom, že pro schválit zpátky kalendář Merger byl zrušený nebo dostaný zvedne ruku. Všichni? Děkuji. Takže došli materiál číslo 4. Teda 440, vše od těch pohledávů bude nájemné za vnímání druhé jednotek a s tím spojené. Prosím, Anko. Dobře, já bych dotaz k tomu připomínku, kolik nás je teď na 18, jenom jenom.
Takže nemá nikdo toho. Takže prostě pro schválit takto rozplněný materiál v jedničku, nezvedne ruku. Děkuji, držel se 3 proti nikdo, takže 15. Tak, 18. stříně. Tak, to bychom měli. Takže dnešně máme majitelé zvláště za sebou a tady máme 28 odbor školství a speciální věcí, dále studené výzky. Je to zelený materiál. Čerpali, respektive zavázali se smlouvou s námi, že souhledu s podmínkami teda té smlouvy a dáme z té obnovy těch fasád v České ulici, že jsme jich střechovat tu fasádu, bohužel na to nějakého řemeslníka, který to už nestihl, takže oni nás žádali o prodloužení termínu a odlohýku, teda tím, že prostě se to prodlouží na těch našich akcí, že to musí dělat vlastně v tom kalendářním roce. Proto ta výjimka, proto žádný výjimku. Tak, a tím, že oni říkali, že termín dokončení 31.5.18, je žádost. Ten stav je úplně jednoduchý, když si vzpomenete na ty pravidla, na ty zásady tomu fondu regenerace, který máme, tak v podstatě oni prostě začali lidově řešeno, že prostě nestihli dělat nějaký úvodů, problémy prostě s dodavatelem, třeba SMIKem a mají to prostě rozdělaný a aby to prostě nemuselo se úplně stopnout, že prostě jsme je podpořili, tak jak vlastně chceme a to je smyslem toho, na toho fondu, tak se požádali o to prodloužení, aby si to mohli dodělat. Já myslím, že to není žádný problém, když jim prostředky se nemění, že to jinak zůstává úplně stejné, jenom jim prodloužíme ten termín reálu. Děkuji. Dotaz ještě někdo si má. Je to teda první případ a rok máte poslední. Tak pokud nejsou dotazy, tak to je pro schválit výjimku ke smlouvě, tak jak byla popsána, nezvedne ruku. Děkuji, takže materiál byl schválen. Teď mám podnacování usnesení zastupitelstva města. Je to takový materiál, který jsme říkali paní Kučerovou, aby umožnila důvod jeho předložení. Částky byly dávány podle aktivity zastupitelů. Zastupitelstvo to neschválilo a řeklo, že všem 75% maximální částky. A bohužel ta tabulka těch 75% už se do usnesení zastupitelstva nedostala. Z toho důvodu, abyste vyhověli zákonu, navrhujeme do půjdu. Ano, děkuji, takže to také si doplnění toho usnesení, kterou jsme přijali. Je to jaksi optický salář, prosím. Tak se ještě chtěla zeptat, já si teď nevyberu přesně to předcházející usnesení, ale je tam nějaká taková klauzule, že teda se funkce kumulují do výše 3 termínů. Ano, já, jestli chcete, můžu hodně. Ale to vychází ze zákona. Prosím další dotaz, prosím. Jestli to bude vyplácený teda zase dle původního kluka, který by zastupitelů pouze, když se ta komise bude konat nebo uvádět No, můj názor je, že by se to mělo být aktivity zastupitelů, nicméně, co teda je teda vysoká, vím, že se až na výkny se schází, nicméně samozřejmě vysoká zastupitelstvo, tak to může být na všem. V tom případě teda bych si dal tohle dát návrh, aby se vypláceli odměny, budou se kumulovat až 3, to zase najednou vypláceli podle 3 funkce, mimo zastupitelů. Aby se to vyplácelo podle toho, jak se to dnes schází. Takže to byla aktivity zastupitelů, ale to tak máme. My tady máme
dá, že schvalujeme tu tabulku a zároveň to, co řekla Ada, že hlavně ho vypláceny na základě měsíční nějaké aktivity členů. Na základě rád. Ale můžeme tedy dát teda data 1.3. Nebo já musím. Mám předpokládám, že člen komise nepracuje, jen když se sejdou. Člen komise se zajímá o rovnávací, takže já bych nevedl věc nevěděl, jak jako... Pak se budete dohodovat. Já jsem si v 11 večer vzbudil a přemýšlel jsem o tom problému půl hodiny, tak to chci zaplatit. Ale to dáváte. Takže bych to nechal prostě jako fixní část. Já nechážu v tom, že členství komise nám bylo zatrženo jako pozičníků, ale že členové komise pracují se tam, ale už si mě. Protože máte protinávrh, respektive takovou, že to je hlasovat protinávrh, který dává to, že máme normální poznamená. To znamená, že pak ještě projít protinávrh. Nemám říká protinávrh, protože člověk pracuje průběžně, nečím zasedá, tím aby se takto nechal jako fixní plán. To je fixní plán. Co to je fixní plán? To je 70%. Bez pohledu na... Ne, na zase účast na zasedání komisí, aby to bylo. Tak.
někdo se zdržel? Zdržel. Takhle to souhlasí. To se započítáme. Takže protinávrh nebyl přijat, když platí současný stav, to znamená bez ohledu na účast nebo účast. No. Dobře, tak to bychom měli. Ne, to se vypadá hodně, takže musíme schválit tuto punkt, která má tam. Takže kdo je pro usnesení, které bude tato funkce? Doplnit usnesení dle předloženého znění, to znamená to, kde je pro nezvedne ruku, to znamená z toho, čeho se bude ten výpočet, jakoby, jo. Děkuji, takže to bychom měli. Já jsem si napsal, když se dostaneme k výborům, ještě návrh na hlubu a funkce předsedajících okresních, okresních hlubu předsedajících, předsedajících, pardon, předsedajících, a požádal bych na to otázka, aby komentoval tento materiál vnitřně. Jo. No nic.
máte kdo někdo ještě něco k tomu materiálu. Takže tady to schválit, chci si soudu za to, protože mám návrh, než zvedne ruku. Zdravím všichni. Děkuji. Tak. Děkuji. Nyní přejdeme k kontrolní výbor. Máme tady zápis z jednání kontrolní výboru a návrh plánu práce na první pohled 18. Tak, musím se dát pauzu, že jsem se jmenoval. Návrh práce kontrolní výboru na první pohled 2018. Dva výbory jsme už vedli. Zavedeme s vámi pohledu na dovolitosti majetku města. Zápis je součástí tohoto fascikru. Včera jsme měli další kontrolní výbor, jsme se zabývali fondem regenerace památkové zóny. Nikdy je zase město vlády, že je to jednání. Fascikru Tesla. My tam máme revitalizace náměstí, poznala kalárie, to pokračuje, pracuje komise, jak tady, tak přísobní vědy, pečeho prostředků, takže to můžu věci. Navštívíme i druhý rád, jak to je kalárie, a pak se podíváme v červenou na to, že nás plán práce a kárám to schválení. Děkujeme, že zvyšli jste. Máte někdo rozhodnění nebo návrh plánu práce? A teď už tady několik věcí dostavil přece jenom výrobky činnost Zasického muzea, přesto tady vidím jakýsi problém. Marmáčku, vydržte. My jsme teď měli plán práce na rok 2018 na pohled. Pan Příhoda mě ještě opravil, že jsme tady ne, v tom plán práce, takže pak tady mají to počty, tak můžu to zemlát. A tam je to, že se to zemlát. Takže pokud nikdo nemá rozhodnění, tak já vám hlasovat, kdo je pro schválit plán práce v kontrolním výboru na první pohled 2018, zvedne ruku. Všichni, děkuji. Takže to bychom měli plán práce a teď pan zápis jednání kontrolního výboru, prosím vás. Tak zápis je první zápis ze září 2017, kde jsme ve Hasičském muzeu s provozovatelem kontrolním výborem. Je to interest udělaný, historie informace je určitě bohatá. Jediný, co teda se nám nejbylo na protější straně, kdo spadlá teď, že tam byl zase na koníček a jenom něco. To se vám nejvíc na to asi kratší, ale to je to, že je takový malinko kratká, ale hlavně to, že se tam nelze zatakovat, prosímte, jo? Já nevím, příště chodit, nebo jestli do toho slovo vyšlo kousek. On vlastně vybrat místo tý zdi, aby prostě tam bylo množství, kdo přijede tam autobus, přijede tam kdokoliv, vlastně on na chodní nevědeš. Tak je to tady stání, na chodníku je povolení. Ale ten autobus je dost vysoký. Je, samozřejmě, je prostě to o tom, jestli se dohodneme a rozhodneme, že už chodník nějak revitalizuje. Nicméně tam je problém prostě s památka, že bude ten prostor naproti. Vlastně byla kdysi a tam byla souvislá řada staveb, která při tom požáru v roce 2006 vyhořela a vlastně tam my jsme původně chtěli to udělat nějaké takové parkoviště, které by se udělalo včetně nějakého hradu a vůbec té Rosické ulice. Nicméně tam jsou dětské sklepy, které jsou zase pány a památka, že trvají nám jejich obnovení nebo jejich nějaké zachování. Prostě se zpátky tam taková prostě začarovaná. Prostě, když jsme přemýšleli i o třeba vnitřní depozitu, do Hasičského muzea je přesně nějaká taková technika, taková zničení velikosti, by třeba tam mohla být nějaký větší třeští být. To taky neprošlo, takže my tam prostě bojujeme s památkáři no, a zatím ta situace je obtížně řešitelná. Možná si musím říkat pro váš pravdu, že vlastně snížení ty obrovy by pomohla. Oni tam byli svý takový, že to si to pomohlo, ale máš nebo ten obrovník má za 16 cm. Jo, dobře. Jinak se tam těch čím já slyším chvůru. Kde se na to pozrát? Další jsme se vykodili na dětský říští, která s pověkem říkou, že teda jednání s paní starostou bylo sděleno, že teda na letošní rok rozpočtu bude hodně navýšeno a opravdu dětský říš, protože to opravdu
třeba tam vysoká tráva, nějaká hudba, jo, je to jenom atrakce na Peru. Tady pocit ještě relativně, to pocit ještě je spolní, taky nějak strach, ještě že by bylo tam možná odbudovat tam něco pár kumulí, nebo prostě trošku se s tím zabývat, protože to je podle nám spolu tam nějaký zaužívač, tady to je 1-2. Takže ta spolu je asi jezdí, že ještě ve roce spolu to je. Tak tam máme, kde jsme v městské policie, zabývali jsme se tedy, kde jsme věděli, jak funguje kamerový systém a spolupráce s integrovaným záchranným systémem, což nám teda pan Petr vysvětlil, kolik máme sto kamer, máte to tam vypsáno. Chtěl bych teda počet zvětšit, jak na sídlištích, tak i aby měl monitoring, když se třeba tady večerně dostane, tak je autáři jsou místní, kdo se bude větší do města. Samozřejmě na stadionu první parkování, takže tam by bylo lidi asi usadit kamerama jako velké parkoviště, aby tam všechny nám jako nám je nedostačující parkování, aby tam třeba lidi to donutilo, tam museli to vozit. A pak nám samozřejmě bude funguje, že by každý automátní věci teď už, jak jsou školení strážníci, jak vlastně chodějí ty do záchrany služeb, si odkoutit všechny třeba z záchrankou, aby se třeba naučili dávat první pomoc, což teda si myslím, že teda městská policie u nás má své na standard. Byli jsme ji hodnoceni jako 4 nejlepší městské policie. A za další tady máme přískou, se zastavnou, je bohužel nevím, nejsem ani nikdo z kontrolních výborných odborník ze stavitelství. Malinko nás zrazili ceny. Pan Sajfak nám teda to osvětlil, jaké tam byly problémy se stavbou, jak se to dělalo na jaře nebo v zimě, jak vním to být. Že tam byli lidi, že tam stavby se kopal vaze, musel se tam odvodňovat, že to tam stále zatejkalo vodou. Nicméně nevím, opravdu nejsem, nemůžu říct, bylo nám složeno, které proběhlo výběrové řízení, byly nám předloženy dokumenty s vyměněnýma cenama, která byla nejnižší cenu z těch tří firem, tam to jste měli vlastně ty nabídky už mluví v zápisech. Nedokážu posoudit prostě cenu. Zákona, zřejmě proběhlo výběrové řízení, tak bylo, ale opravdu sám za sebe nemůžu hodnotit prostě ten na kterou se stavíme. Co dál? Tam záleží, jak tomu dám, tohle to nám to je na asi mám tehdy o to, jestli se svým něco bude dělat, já taky nejsi žádný odborník, ale prostě ty ceny mi přijdou dost nadsazený, protože když tady čtu, že parkoviště 180 metrů čtvereční, což je zhruba 6x30 metrů, stálo 1 200 000 a ta konstrukce příjezdová cesta, která už tam byla, a která vlastně odpovídá 2,8 metrů na 35 metrů, stála 1 400 000. Já si teda myslím, že je to strašný moc, to jsem lajk, ale prostě mi to přijde do hrozný peníze, nevím, jak se takhle cesta tam přišli. Cesta tam byla, teda to má, na kterou máš pravdu, ale nebyla vůbec, nebyla žádný podloží pod ní, takže tam se vlastně dělal úplně nový, všechno se tam dělalo nový. Další věc, pokud to parkoviště se dělala komplet, kterou byla operázek, která samozřejmě tu cenu zamražuje. A tam je velký problém s materiálem, protože v daný lokalitě není žádný tam rolon, takže tam se to všechno kancela se zvedala a z materiálu. Je to všechno prostě, všechno jsou těžně, jak to je, tady tam jsou. A no, to víte, jsem to byli kolikrát udůvodnit na kontrolním výboru. Všechny argumenty jsem uvedl, všechny cenové nabídky jsme předložili. A je to co můžu říct ještě. Mně to přijde hrozný. Říkám, ale za 35 metrů přijezdový cesty a milion a půl pomalu. Protože ta přijezdová cesta je ještě v desíce zámkovce, protože samozřejmě tam dochází i nájezd na pak autobusů
tohle zásobujeme tý levice. Takže to máš vlastně úplnou výzvet na metr. A mě dále, že tohle jako, tam je to ten nejlepší zásad, tak to je jako, že pláce, který se vlastně toho objektu. A my jsme tam nebyli, nebyli. Kde jsme tam? A, co tam nebyli? Co? Já tam je tý Krivorově, tak se nám zastavím. No, no, tak tady to bude ten plat, tak je to bude současí. A už je tam teďka nějak, tam se chodí, tam si musí zrovna nějaká silnější ležba, aby tam to je zásobování. Jo, to musí tam mají ti, prostě to je, to musí tam mají ti s dětma. To znamená, když bychom ty děti vytáhli na silnice, tak samozřejmě to nejde, když je to tam jeden pro. Tady na začátku to taky řečeno, že baráč, malý baráč za 8 milionů. Můžu?
Tak je druhá otázka, Milan, proč nebyl oslovený firmy, které se běžně zabývají bazénama, jako je třeba Mamufio, Garden, Aqua, tady jsou firmy, které bazény dělají na klíč. Jejich podepůjce dost i v Ústeckém kraji, že dost. Aspoň dvě znám. Proč ti nebyl oslovený? Proč se oslovila nějaká stavební firma, která dělala bazén podle tohohle poprvé? A neměla ani techniku svůj vlastní. Proč se oslovila ta firma? Proč jsme jim dali taky peníze? Co já jsem si, když jsem to viděl, tak jsem se ptal a můžu vám říct, tady v Kruce je přesně stejný bazén vlastního Andrej Popoličeleve pánu. Má stejný firmu, ten přesně stejný bazén s protiproudem, aby to dítě mohlo plavat. A nechal se ho postavit na klíč za 450 tisíc. Jo, my se střechou. I se střechou, i se zemí brát. Běžte se ho zeptat, by lidé dole zvládnou všichni. 450 tisíc, tak mi řekněte, kde se vzala ta obrovská cena. Já prostě, já to nemůžu pochopit. Já si tak kareš řeknu v tomhle, prostě je to moc. A když tam třeba bude nějaký problém, beru. Ale neříkejte mi, že tam není materiál, věc, když je tam Židovšivská, to dole v tom městě se staví na plný pesky, tak jak tam ty firmy berou materiál, tam není to musíme. Je to prostě příklad, to, co jeden kontrolní ho napsal, jo? Že bez dalšího odborného stanoviska z odboru stavitelství nemohou kontrolu zavřít. Já bych navrhoval jedno. A teda předseda výboru, pokud má nějaký konekci, ať sežene nějakého člověka, který je odborník ve stavitelství a dá na to papír, že ta cena je správná nebo špatná. A potom bude kontrolní možná uzavřít a bude. Ale pokud my teď to zavedeme mostu a za půl roku, jak říkáš, mám tady od specialisty, které jsou kraji a pošlou to s ním oznámení a policie zjistí, co jsme tady schválili, že jak dobrý tam je on vás hrát. Ne, my teď tady máme, my tu máme zprávu. Ano, my tady máme zprávu. A když tu zprávu prostě znamená, nebo jsme přijde v pořádku, že si tady děje. Tak to je u nás tady, co to je za to, že město utratilo za bazén, který má hodnotu půl milionu v jednočesce. Tak. Proto já bych byl proto, aby se opravdu prodal do konce. Tak jak říká přece výboru. Tak pak vám, že jsem si to dobrý. Já si můžu jít. Můžu? Já ještě tady vlastně jsem. Jo, jediné, všichni to víme, zákonné řešení je požádat na znalecký posudek na legislativní stavební část této akce. A překvapuje mě, že to kontrolní výbor nenavrhuje, protože to je jediné východisko, který se dá z této situace vyjít. Všichni víme, že je to tam dostatečně zapálený. A navrhuje to ale aktivně. Kontrolní výbor se žádá zastupitelstvo o schválení provedení znaleckého posudku na legislativní stavební část, stavební finanční část. Ale se jim všichni bude zareagovat, protože musíme rozhodnout, jestli ho slyší. Jestli ho nebo ne. Tak to si další, no. To je můj návrh na usnesení. Dobře. Tak je to usnesení. Návrh na usnesení. Na akce, já nevím, která zná bazení, to už je pojistné boky. ETS Křivská nechat zpracovat znalecký posudek na legislativní i stavebně finanční část. Tak, slyšeli jste? Já můžu taky něco k tomu mluvit? Jasně, máme to je jeden znalecký posudek, no ty znalecký posudek jaký nemusí být to? To znamená, že aby to bylo nějaký jo, teda, tak to bychom museli mít aspoň 3 nebo 4 ty znalecké posudky. Kdo bude dělat ten znalecký posudek? Podle čeho bude být to? Já nevím, na ty spochybňuješ kulatý radí, co mohu? No, nevím, no, nespochybňuju, jo, ale víme o tom, že ty znalecké posudky se můžou silně silně rozlišovat. Nemusí být to dogma, že to je jeden dělá. Každý, kdo zase uvidí, může vidět to možná. Nevím, no. A nechci, abychom dělali to, dobře, tak udělá nějaký závěr. A co teda potom, jakoby, jak se tomu teda dá postavit? Řekne ten třeba, dobře, ten znalecký posudek řekne, že to třeba mohlo být, já nevím, do 300 tisíc latiní. Co potom, co s tím, jako, jak to bude začít dát? Když to bude jenom od 300,
tak je nutná mít ten člověk. Když to bude obvíc, tak už je to zase někdo zodpovědný, kdo s našima penězma vlastně také hospodaří. Potom tady je to asi není problém, co to stát. Možná, že to řeší prostě tady ty pochybnosti. Dobře, takže tady usnesení je požádat na znamenský posudek, takže prosím, kdo je pro, nezvedne ruku, kdo na lečáku, počítejte. 11. Držel se. 7. To nám vás děkuje, takže nám to bylo přijat. Položíme. Já tu jsem to zpítal, takže to tak dál, Maťku. Dobře, já jsem to poslední, že to je to máš. Omlouvám se, tak, teda teď vezmovej, když jsem máme odpán práce, nebo nájem, nebo to jsem jim pro kurce, kde teda má je vypsáno, kdy rada na tohle schválila mezi nájmy, kolik město pronajímá nemovitostní funkce a začaly. To je asi vše. Ceny na vás je uznání. Děkujeme tedy kontrolnímu výboru. Moment ještě taky děkuji za práci, kterou provádí na městě, protože nechci paní Čeré se objektivní a názorově. Prosím, prosím. Mám to zkrátka za úřadní nákladě po kontu za město pro Čeré. Se to zároveň schválili. Zároveň schválili na tady čeho? Zároveň schválili. Zápis včetně usnesení jednání. To má já.
4, což si myslím, že je málo. Vlastně ta voda, to vlastně, když je větší vlastně odtok vody, což je při dešti nebo při vlastně odtoku sněhu, vlastně to zatéká vlastně lidem do baráku, což vlastně ničí stavby těch baráků. A po jednání s panem Počišem, jako kdybyme aspoň řekl slušným způsobem, třeba budeme se tím na městě zabývat nebo pokusíme se něco pro vás udělat, tak takovýmhle jako způsobem si myslím, že nejde. Protože jde vidět evidentně, že ta silnice vlastně v tom roce 2003 byla špatně udělána. Počtem kanálu vlastně to vůbec nesouvisí. Můžu ještě doplnit, netýká se to jenom několika málo jedinců. Já myslím, že paní Zvou má petici, které se občané vyjádřili k tomu, že s tím stavem tam dlouhodobě nejsou spokojeni a žádají teda o to, aby se s tím něco začalo dělat. Tak já si myslím, že jako zastupitelstvo bychom to měli podpořit a město by se mělo, než se soudit a prohrát spor, tak by se mělo zabývat tím, aby se ta zpráva prostě učinila v té věci. Paní Pačková, asi se v té ulici podívat. Ano, byla. Tak proč píšete chodníky, tam žádné není? Tam je před domem udělané chodníky, před některými jedinými domy jsou chodníky. A ti lidé se tam určitě neudělali sami. A ty chodníky, tam třeba v případě zrovna té dotčené osoby, ten chodník je vybudovaný tak, že zasahuje na úroveň otevření, která se otevřuje na garážový a není možné vůbec jako rozpovědět.
nechal vlastní pak měnit vrata a celé to zařízení, jenom protože tam někdo bez jejich přítomnosti, když zrovna byli zaměstnání, najekl a vybudoval tu schodní předem. Já vím, že to akce už jako starší, ale pokud teda to ty problémy má a následky to má trvalé, tak je logické, že pokud tedy ten dům je potom podmáčený, tak musí to vlastníci něco dělat. A nejedná se náhodou před zahrádky, které jsou, které se vlastně smí. Tam se dělala vlastně, chodníky se nedělala nedávno, to se dělalo u zastávající v roce 2003. Ale takže ale si zpamatujte, že po roku 2003 nebo otočí vrata, to nevím, tady tvrdíte nějaké paní. To už vlastně od té doby, co se dělala zástav, byl vlastně nový asfalt, celková kanalizace, elektřina vlastně, voda. Tak v roce 2003 vlastně se tam udělal chodníček, nevím, jestli tam bylo nějaký. Ale to 15 let, takže po 15 let řešíme, jestli paní nebo otevří. Já, to tam hlavně jde o to, že ta voda vlastně, jak se vymejvá, tak vlastně bele ten asfalt se drolí vlastně a stahuje se vlastně tím, jak vlastně tam nejsou udělány vlastně soudy, tak ta voda se balí, že? Ta voda se co vyhrává, tak ta voda tím způsobem, jak se balí, tak ten asfalt vlastně, ta ostalice je hodně šikmá, že jo, je dočená prostě, tam dlouho zima, je tam dlouho sníh, že jo, někdy se vyplaví nám, že ta nádrž, že jo, takže prostě to tam vzniká, to bylo to celý stovky let, co se tam dělo, že jo. A tam taky chodí, mám tam známý, toho to jsem ale nikdy neslyšel, teda dovolit to, jak to mi říkáte vy. To je aktivita vaše, nebo vaše aktivita, to je nějaký pane starosto, to mě nikdy se mi vůbec ten váš přístup k tomu, protože víte, že celá věc už v soudu vyznáte. Jak to, že to nevíte? Když se na město obrátila právní zástupně té dotčené obyvatelky, když se k tomu vyjadřoval pan Svoboda jako městský tady právník, tady spíš, jestli ještě můžu k tomu, tady jde spíš o to, že město vlastně teď přispívá vlastně, jak se bylo řečeno vlastně tou nějakou dotací a teď vlastně, když já si pozvu pána, který mi má udělat fasádu, tak mi řekne to si nedělejte, protože ta fasáda to podmáčenou budovu vám s vlastním a je k ničemu a za dva roky můžete ztratit. Takový spíš jakoby věci jako pro ty obyvatele, kteří si chtějí modernizovat ty domy, je vlastně... Jo, znehodnocení práce. Domy tam stojí 100 a více let. Jsou prostě staré domy, které jsou prostě nějak technologicky zastaralé. A vždycky budou trpět nějakou vlhkostí, když tam uděláte opatření. Vím to třeba, že jsem dělal hasičské pořady, které to zmiňovalo, taky to byl objekt, který byl prostě mokrý a bude mokrý. Ale nejde jenom o vlhkost, nebo to vlastně, když vlastně teče z těch svodů vlastně pobírá ty kanály, tak to týká i těm lidem dovnitř, do barák. Jo, tím, že vlastně ta voda nemá kam otýkat, tak se cestu najde i přes ty obludníky, které jsou třeba takhle vysoké. Takže to mají vysoká je takový vysoká. No nic, no, my se na to podíváme a já opřesně, protože prostě děláme nějaký šetření nějaký... a snad, že to zjde, ale možná, že spíš bych nechal dovedet ten soudní spor prostě, no, a ať Míro řekne, že kde je příjem, mám slovo ještě, nemám. Takže prostě, co má někdo řeší, že? Co ještě rozdílí rozměr? Polská je já nevím, jak paní Bačová, ale já to rozpoznám docela detailně, protože tam poměrně často jsem chodila do ní. Takže prostě je to samozřejmě stará populace, která je nějakým způsobem prostě extrémní prostě... Sklon to ano, že do kopce, ale si myslím, že pár kanálů, aspoň těch pár kanálů na odstup té vody, aby vlastně se nemela přes ty baráky, si myslím, že by možná... Dobře. Příčina je znajdost je v tom, že když pomůže to, že tam byla pospáchlá ta rekonstrukce toho povrchu, tak i to, že se tam nedělá základní údržba, ty zavedený znamení patří dnes a ustane svrhlé kanály, nikdo nezřežuje, s občany nikdo je tam řeší připomínky. Pro informaci zastupitelů je to v podobě, kdy ten soud je podepřed znaleckým posudkem, který jasně konstatuje, že ty hodnosti jsou poškozovány špatným stavem a tím držbou majetku města, což je ta komunikace a s tím spojené záležitosti. Takže bych tady viděl jako velmi potřebné, protože ten soud prostě město projede, platby 600 kolo, jsou tady v soudu 10 tisíce za jiné prohrané soudy, jste, takže by se do toho mělo, město by mělo obvykle vystoupit, formou dohody nebo nějakého řízení tomu soudu předejít a
začít neodkladně tam ty problémy s tím svojím řešit. Jsou to jasně, je to jasně zamyslen a nejsou to žádné opatření za miliony, jsou to opatření za pár set tisíc, které prostě jsou součástí povinností města, který má pečovat svůj majetek tak, aby jeho majetek nepoškodoval majetky občanů. Jsou to naši občané, tam bydlí občané, tady podvádí daně a mají co mít úplný právo na to, aby město postupovalo tak, aby majetek města nepoškodoval jejich občanů. Takže bych vás prosil o to, aby tady prostě došlo jednoznačně za mě návrh, neodkladně svolat příslušné orgány města a začít tu situaci řešit s tím, aby se předešlo vlastnímu soudnímu řízení. Musím se chtěl jenom zeptat, jaký soudní ty spory jsme prohráli, jak jste tady řekl, to budu tak dělat soudní rány, nebo? No, to se nevím. Co třeba tiskový zákon, že jo, opakovaně. Ale to není město. Město. Já to řeknu, není město. Ale samozřejmě vydavatelá tedy to není město. To takhle, to není město. Takže z vás to není žádný šmajc učila, nebo nějaký vytahování někoho zase do školy. Ty lidi skutečně trpějí, mají ty trpějí tím, že není řádně používán, jestli jsme tady jako se řekli. A jsme byli seriózní, zastupitelstvo, že jsme to odkladně začít řešit. Protože pro vaši představu zaměstnanec města, nejen, že občan nevyšel stříc, ale ještě by tam, vyhrožoval, pořádně ukážil. Vytvořit nějakou komisi nebo nějakou žádost? No, komisi, prostě tady jsou věci, jsou funkční orgány města, který přejdou. Pane Valeček, kdo urážil konkrétně pan Kočiš? Máte úkol, kdo vyhrožoval ty lidé v té ulici? Pane paní, kdo vám vyhrožoval v té ulici? Vám kdo vyhrožoval z města v té ulici? No, ani nevyhrožoval, ale jenom mi stačila ta komunikace, jako stačila by mi normálně odpověď, třeba pokusíme se s tím něco udělat, to s tím v žádném případě nepočítejte, že tady se něco bude dělat. Takže takováhle zněla. Řekl vám, že s tím žádný člověk nepočítejte? Že se prostě tady s tím nebude nic dělat. Ano. To vyrožování pomáže? Na to tady ne. Vyrožování se právě pro něho má záležitost. Co jste tady asi si vyrožování a fyzické napadání od přítomných členů zastupitelstva už je dost. Já jsem přesně někde nemal. Jo, takže přešle to, protože jsme byli seriózní lidé, opustme nějaké tady spory, myslím, že jsme byli seriózní, že jsme občané, že jsme byli občané, že jsme byli občané, že jsme byli Yeah.
najdete tam všechno, vidíte, úplně všechno. Takže já to bude do Šumánova, která měla mít ty výkonu vlády, kdo to si vrhnul, kdo to si vlastní, kde má nás dělat do vlády. Když už nebudeme muset asi. Jinak už ta tam má normálně něco, kdo by těch vlastně na to svém postavě. Jo, to jsou velký hráči, jako je Teplice, Ústí, větší, protože SSK je vlastně až kvadru vlastně, na vlastního okresu. Ne, teda je, my jsme tam do toho šli s nějakou, že jsme potom si obrodili nějakou cenu pro spotřebitele. Jak to tam teda vypadá, ta cena? Má, bude se to navyšovat, bude se to snižovat? Nějaký výhled? Výhled je takový, že vlastně oni sami nevidí, když tam se to rozděluje na ty truky, na to, co se dělá, na ty Francouze. Vždycky si odvádí Francouze. A my bojujeme o to, aby ty zisky tady a aby se cena narušila. Jenom technicky chybí 9% akcí a to je třeba spodič, který otočilo z dobře na dobu. Bohužel vedení Děčína úplně otočilo, protože ten druhý primátor Děčín, který ten to chtěl, ten paralizoval už na předloni nebo dokonce tři roky zpátky na Valné hromadě. A co se to a teď je to přesně naopak, že ho to přesvědčit, děčí, že Liberec zase těžko a pak mám tady mandát to starosta, aby i on se podílal na tom, který je ten vody nebo investicím do vodovodní řadu, do kanalizační a podobně. Další otázka, já tě pak napsal, až to je. Který je zároveň předsedou komise pro výchovu vzdělání. Musím se teda zeptat někoho z té komise nebo vás. Zarazilo mě, že Rada města schválila úhradu vzdělávání pro 4 ředitele místní základní kárné mateřské školy. Vzdělávání Interactive Online MPA. Původně při pedagogické fakultě Karlovy univerzity. Po dobu 2 let, a tak jak jsem se dívala na LIX LIGS univerzity, tak tento kurz obnáší částku 99 tisíc. Chci se zeptat, co teda vedlo pana Lišku k tomu, aby teda zažádal o zaplacení za úhradu tohoto školného z provozních prostředků škol, vás jako zřizovatelé, protože se domnívám, že pro výkon jejich řídící funkce toto vzdělání vůbec není potřebné, oni pro výkon své funkce musí mít už dostatečné vzdělání, na které funkce nemohli vykonávat. Nevím, jakou k tomu měli pohnutku, můžu jenom spekulovat, jestli si myslí, že dalším titulem někde v jména se zvýší jejich šance v případném novém nějakém výběrovém řízení, ale v každém případě si myslím, že pokud mají tuto ambici, tak by určitě neměli žádat to, aby toto jejich další vzdělání, které není potřebné pro výkon té funkce, bylo hrazeno z rozpočtu města. Třeba za mě znám svůj
oni pro výkon své funkce mají vzdělání. Mají. Takže jsem si dohledal,
hledal paragrafy a opravdu to tak je, ale jestli se tam... Jestli to nevyslíme, já jsem to nechal prověřit, no. Nevyslíme si to. No. A mám můj výklad, to prostě... Já tam mám ministerstvo vnitra, jejich výklad. Tam myslím, že... To neznamená nic. Ministerstvo vnitra neznamená nic. To je jenom metodický pokyn. Jo, to je zákon o ochraně hospodářské soutěže, to znamená nic. To znamená si určitě. To znamená, tady to píšou znamená. Ale já bych mám na to jiný názor. Tak ale když se to s Petra, já jsem to si probíral, on mi řekl všechny ty věci, které jsou. Petra obsluje kameraman. A myslím... Kameraman je zařazený na okresní policii. Já nevím. To obsluha nemůže, ještě jak nesmí, tam je zákon. Nesmí. Takže kameraman, co je zařazený na okresní policii? Tady vám to vyloženě vypíšel, že ani jo. Zaměstnanci civilní, kteří jsou zařazený na okresní policii. Nesmí, říká, vůbec nesmí. Myslím, že to je pořád. Tak, já nevím, zákon je zákon, ale jsme si zde něco dělali. Jo, takže tam se máme ještě pár... Ale musí si to řešit zirko. Dobře, buď to bylo řešit zirko, nebo potom... Ale myslím, že to je to zbyt. Já jsem tam tam ještě chceš pomoct, jo. Že tíme, s tím kočišem, jak ten zase ta paní, já to fakt neznám, to jsem měl dělat. Já jsem tady s tím kočiče, a to jsem já už dal stížnost. Byla to třeba jako opravina. Přišli za mnou lidi z Krupky, psal jsem paní, kde jsou 74 lidi, to mi beru po sekretariátu. To není moje, to je moje. Beru si po sekretariátu. Ne, to je beru si odpor. Tak, beru si odpor, dobře. Tak takhle odpověděl, že jsem určitě mu zaujaté. Musím opravdu tak chovat, tam věřím. Já bych vás opravdu jako odprtl. Na ty lidi dost prosté. Na mě byl to lepší řekla, tak je prosté. Ale to sem nějak nepatří. Třetí věc. Se s ním znáš, jo? Já jsem já už životě neviděl. Já už životě neviděl. Já už životě neviděl. Já mu jen telefonoval. A třetí věc, už to tady říkám, mluvím pan Maleček, upravili jste na návsi, co se chodí, nádrž, vodní. Stálo, já nevím, kolik to stálo, ale už je to stálo, vodní peníze. Teď už je to zase zarostlý. Na co bude čekat? Volám zase Kočišově. Co s tím budete dělat? No my to zase vyčistíme. Říkám, to mám něco kolik úplně, že to bude každý očistit. Tam šlo se na těchto řádky. No jo, a co s tím máme dělat? Proč to probovat? Nenom přijďte bojo. Je to vodní nádrž, tak každý zapuštěna. A nic to neporostě. Já tomu nevím, nerozumím. Vy jste hospodáři z mýho pohledu špatný. Jo, jestli je to opravíte, za rok to bude to opravovat znova, postavovat znova, tak je to na dvě věci. No, to je prostě. Takže to je z mýho pohledu všechno, ale tady je, co mi tady třeba pojišťme, že když tady něco člověk řekne, dobrý, ale nejde se stejně nic. Já už jsem tady řekl tolika věcí, a je to úplně zbytečný, přijde mi tady, jestli se nepláca játra, ale úplně zbytečný. Minule jsem se ptal, proč máme zrovna místo předsedy, místo starosty, taky úmkům, protože jsme se zvolili, to je odpověď od starosty. Mám říct. Je to zběžný. Ale tak myslím, že já si tak... Ty vaši zastupitele, když se snažili povít, tak vám řeknou, nebo mě řeknou, bokem, proč to je, proč jsou dva místo starosty. Takže jeden je úplně zbytečný. Já se tě musím poděkovat, že jste to tady odešel, když jsme se bavili, tak to tam nechci upravit, utekne to toho opravení, tam toho rozhodu na zbytí. Vám tady vás nechtěl taky poděkovat, protože jste chtěl zbytí tady v krku, což se opět podařilo po volbách. Já jenom jako občas jsem si trošku stydět, protože je pak sněho, ale to už potom na vaše vědomí a svědomí. Jo. To je zvýstné všechno. To je ona, tak si chce vypovídat o tom, co je, o tom, co je. Já vás nechci urážet, ale tak Karel, ten má 30 fandů, že jo. Jak říkal, on toho neuráží, musíme ho znova. Má 30 fandů, moje Jiři, tolik jich tam nemám ani já, to jsem odpadal, tak to bylo. Nebo jsem to dostal, tyhle. To není urážka, to je, přesně jsem si to zamyslel, logicky sami na sebe, to je neskutečný. Jasně, ono se nikdo na ní nepřijde, já tomu rozumím. Ale vy jste to město zviditelnili, tak neplaze. Už po druhý. Je to zde opakovat třiká rouby, jasně, nepřišlo se na to, co? Ale je divný, že teď je zase problém a zase tam lítá ten vypadl. Ale nic, už je vznamené, že teď si povídejte, já nevím, že? Ne, to si povídejte, takže vám děkuji všem za... Já chci se ptát, Vítá je v nebezpečovatelskou službou. Je to ve zprávě Rady města informace, že tady jak na Dlouhé, tak ve Vodní jsou v havarijním stavu. Bude se to řešit ve výhledu rozpočtovém na letošní rok tady na
druhého výtahu nevidím nic, až na další rok 2 miliony. Jo? Tak se chci zeptat třeba na ty výtahy. Počkejte si na to potom někdo začít. Jo? On to vidíte. No, tak jak tu nejste vysokně do toho. Vy jste přeci docela. To je jedno. My tady kupujeme další objekty, zpečovatelskou službou. Vyhazujeme za to miliony. Tak to nás to vyřeší. Ale bylo by mi se taky vhodné, kdyby jste